Pátek 22. a v sobotu 23. srpna se na zámeckém nádvoří v Kuřimi uskutečnil divadelní festival. Zorganizoval ho a vše potřebné zajistil místostarosta Oldřich Štarha. V pátek v 18 hodin vystoupilo Maňáckové divadlo z Veverské Bytýšky na vlnce s představením Pohádka od srdce. Večer od 19.30 uvedl divadelní soubor z Moravských Knínic francouzskou komedii Ani o den díl. Tak se dáme do toho. Ano. Co jdete dělat? Martin se nabídl, že mi pomůže se ředit ty knihy vložící. Ne! Ne hned! Musím s Martinem ještě něco probrat, to hodně pohodu. Takže už můžete tu? Ano, bude to zítra. Dobře. Napsal jsem Martinovi takový proslov na rozloučenou a rád bych mu o Sofii přečetl samu, tě, jestli dovolíš. Dobře. Tak já vás nechám a začnu se. Máme problém. Vážně? Jo. Jaký? Nefunguje to. Pořád se ti zdá o nákladňáci? Ne, naposledy o žací mlátičce. O čem? O žací mlátičce, o kombajnu, je to taková velká mašina. Ale to není ten problém, víš? A co teda? Ty. Já? Ano, ty. A co dělám špatně? Jsi tu už dva dny. No? Nenecháváš své věci válet po zemi. Vždycky po sobě spláchneš. Když si ten člověk vyčistí zuby, umývá to se jenom blížtí. Co se týče hluku, jsi tak potichu, jako bys to ani nebyl. Když budu mluvit o domácnosti, během dvou dní jsi šel dvakrát nakupovat, ani jednou si nám neřekl o peníze. Martine, a to jídlo. Já nemám slov, jak ti můžu jenom říct, že za 4 měsíce společného žití jsme si se Sofií nikdy nejedli tak dobře. Přeháníš. Včera jsem jenom narychlo zaimprovizoval. Nic zvláštního, jenom drobnost. Jenom drobnost. Risotto a čokoládový fondant. Já tomu říkáš drobnost? Martine, bylo to výtečné a výjimečné. Cože to budeme mít dnes? Já se to bojím normálně vyslovit. Telecí rolky na divané mozzarello. Telecí rolky na divané mozzarello. S kapičkou olivového oleje. S kapičkou olivového oleje. Uvědomuj si, co děláš? Rozséváš štěstí a to není dobré, Martine. No moc nekroď hlavu, ještě jsem neskončil. Problém není v tom jídle, víš, problém je v tom, jak se chováš. Je s tebou pohoda. Ano, je s tebou pohoda. Není možné tě nemilovat. Dokonce v každé komunitě bys byl určitým trumpem. Martine, já ti řeknu něco mnohem horšího. Ty jsi správňák. Ano? Ty jsi vážně správňák, Martine. Tohle si o mě myslím? Ano, to si myslím. To je mi líto. No mně to taky líto. Musíš změnit svůj postoj a to rychle, jinak se vykli. Dobře. Takže pojď. Pojď sem. Pán Kutil. Tady pán má za úkol rozvrátit harmonii jednoho vztahu a mezi tím si za našimi zády pracuje a opravuje. Byl to jen kohoutek. Jen kohoutek? Silikonové těsnění. Když říkají to jenom kohoutek a pak je to celá domácnost zatěstěná silikonem. Já se přeháním. Martine, uvědom si, že musíš trpět, musíš být hnusný, musíš být protivný. A blbec, chápeš? Dobře. Takže předtím, jak se tě Sofie ptala na všechno, no tak ji budeš posílat do háje. Ano. Víš co, vyzkoušíme si to. Taková zkouška, no. Já budu dělat Sofie a zeptám se tě. Tak, dělám Sofie, jo? Dělám Sofie. Tak, Martine. Jak to dneska jde? Jak se cítíš? Dobře, díky. Ale ne! No, já jsem blbec, promiň. Tak znovu, ano. Tak, Martine, jak to dneska jde? Jak se cítíš? Špatně. Je mi špatně. Prosím tě, trochu přitvrď. Trochu zatlač na pilu, jinak do Vánoc nevypadne. Dobře. Znovu. Tak, Martine, jak to dneska jde? Jak se cítíš? Necítím se dobře, je mi špatně. Nech mě být, sakra. To vážně nemáš v sobě. Víš co, vyměníme si to, pojď. Dělej Sofie, ty.
A zeptej se mi, já ti to ukážu. Tak. Tak, Martine, jak to dneska? Dělej, Sofie, no. Tak, Martine, jak to dneska jde, jak se cítíš? Budeš tě s těma svýma otázkama srát ještě dlouho? To mě budeš každý den ve stanou hodinu otravovat? Promiň, ale ty jsi chtěl... Proč jsi přestal? Proč jsi přestal? A jo, nezlob se, já jsem nevěděl, víš, jestli ještě zkoušíme. No tak jeden, znovu dělej. Vyprávěj mi, co chceš, povídej mi. Vyprávěj mi třeba o kníha. Tak. Četla jsem jeden moc zajímavý román. Musíš si ho půjčit a řekneš mi, co si o něm myslíš. Podle tebe mám zrovna teď náladu si číst? Jsem tady proto, že mi umřela máma. Protože je z ní tatara. A ne proto, abych poslouchal nějakou dotěru, která si myslí Bůh ví, jaká není intelektuálka. Seber si svou záložku do knihy a to prejstí. Ta je ale dotěrná. Ta je ale dotěrná. Takhle na ní ukážeš prstem. Ta je ale dotěrná. Budeš o ní mluvit v třetí osobě. Jako člověk, který opovrhuje. Jako týpek, s kterým se to nedá absolutně vydržet. A na konci toho všeho, na konci každé věty, si můžeš třeba prdnout. No, tak to ne. To nemůžu. No musíš být trochu hrubý, jinak se z toho nevyhrabeme. Ty si z toho nikdy nevyhrabeš, neví. Prostě se s ní rozejdi a vyhodíš z tohohle bytu, no. Můj problém to není. No vidíš, že to když ty se chce. Martine, takovýhle to mi zrovna... To prostě nejde. Jenomže já pracuju. No, tak to je vážně problém. Já vím, že je to něco, co tobě moc neříká, ale tenhle problém je společný docela velkému množství lidí. Tohle nic neznamená. Ale znamená, to tě ujišťuju. Pro mě a pro Sofíne? Jak nás máš si štvát, když jsi celý den pryč? A co mám podle tebe dělat? Já si nemůžu vzít celý týden dovolené, abych ho strávil u vás na gauči. Si vyber volno při úmrtí v rodině. Jaké úmrtí? Aha, máš pravdu. Nelíbí se, že když se takhle díváš. Ještě jsem nic neřekl. No právě, když nic neříkáš, je to ještě horší. Ani nápad. Nevyberu si celou dovolenou na to, abych ji tady strávil. A to bych po tobě v životě nechtěl. Na jaký úvazek to vlastně pracuješ, Martine? Odpověď mi ne. A co mám podle tebe dělat, aby vypadla? Jak jsem ti říkal, je s tebou pohoda, není možné tě nemilovat. V každé komunitě bys byl výrazným trumfem. Ještě i zežeň práci a bude to. Odejdi klidná, maminko. Jsme zdraví, žijeme. Promiň, přerušila seš. A Martine, na konci toho všeho bys mohla zamávat takhle rukou směrem k nebi. Takové gesto na rozloučenou, na počest tvojí maminky, co tomu říkáš? Ano, to je pěkné. Znělo to tak. Martine, já vytahla jsem už všechny knížky, tak se do toho můžeme dát, jestli chceš. Jo a Pavla, řekl ti Martin o tom kamarádu, který se vlátí v kopecí. Ne, tak o to mi vážně neřekl. Co mi k tomu povíš? O nic nejde. A ne, to není pravda. Martin má kamaráda, který je knihkupec a který se chce se mnou sejít kvůli náhradě za mateřskou dovolenou. Takže zkrátka a dobře, Martin mi nejspíš našel práci. No, není to úžasné! Tak a je to tady, bravo Martine. Sofie, říkal jsem ti, ať se ještě netěšíš a navíc to není ani můj kamarád. 21 hodin se ujal pomyslného pódia a divadelní soubor Prkno z Veverské Bytýšky a předvedl různé krátké improvizační hry i se zapojením publika. Bylo to však jednodušší o to, že se hrálo na dvoře, nikoliv na zdejším pódiu, před nepočetným davem diváků, kteří se ovšem velmi dobře bavili. Následující hra se jmenuje Detektor lži. Tak, a Petr byl teď teda dost vytížený s detektorem. Tak. Zvládnete to s Tomášem, vemte si židle, kde se tady pohodlí. A Detektor lži je jednoduchá hra, velmi brzy pochopíte pravidla. Já budu tím detektorem lži a kdykoliv se ozve pípnutí, tak úkolem pánu bude obrátit to, co zrovna říkají, do přesného opaku. Přesto všechno si ovšem spolu budou povídat, já se ptám, na jaké téma povedou rozhovor, čekáme vaše nápady. Pojďte, házejte je do pléna. Cokoliv. Ženský. To by šlo. No se zase zvrhne. Zkusme ještě. Do prvního pípnutí. A co nám z toho pánové vykouzlí?
Máte rád špagety? Mám rád špagety. S jakou má? Nemám rád špagety. Jsou hnusný normálně, jsou tak, když odsucáš tu hubelku, se normálně zaplá celá. Ale není to tak hrozné, že? No, ty špagety jsou vlastně dobré, že? Ano, jsou dobré ty špagety. Víte, já mám obchod se špagetama, no nemám obchod svůj, je to vlastně v nájmu, ale v podstatě není to ani v nájmu, v podstatě on to není ani obchod, to je takový stánek. Ani stánek to vlastně není, ona, je to spíš takový jenom stůl a na tom stole já prodávám ty špagety. A neprodávám, já je dávám, kdo přijde, ten je dostane. Nebudu vám chodit, protože když to dáváte na tom stole, jak to je prostě jde. Tak kde to leželo předtím jako a... Jak kde to leželo napřed v tom obchodě, tak... No nebylo tam v tom obchodě, bylo to právě tak, jak jsem říkal. Proto já jsem na vás, nesázel jsem na vás, já jsem si nemyslel, že přijdete, ale přesto jsem to zkusil. Neskusil jsem to. Já jsem možná ani nepřišel vlastně. Tak jsem přišel, protože jsem měl chuť na ty špagety. Já jsem prostě přišel, že jsem vás chtěl vidět. Já jsem si říkal, proč jste vlastně přišel. Neříkal jsem si, proč jste přišel. Jenom jsem na vás tak koukal a říkal jsem si, neříkal jsem si ani vůbec nic. Já jsem koukal, že jste si nic neříkal, vy jste si něco říkal. Ale... Já jsem původně chtěl mluvit o špagetách. Nechtěl jsem ani mluvit o špagetách. Zase to někdo ještě slyšel něco o špagetách? Chcete někdo ještě slyšet o špagetách?